všechny mám chuť. Ale nejsou tady žádné lžičky. Musím si skočit po lžičky. Kolik jí budu potřebovat? 1, 2, 3, 4, 5. Krásný zmrzlinky, na kterou já mám chuť. Tady na tuhle žlutou. Takže růžová, modrá, zelená, červená. Žlutá chybí. Mami, ty jsi chtěla žlutá. Už je to dobrý. Mami, ale to jsou moje zmrzlinky. O, to promiň, já jsem chtěla jenom ochutnout. A ty další už mi neber. Dobře, dobře. Jedna, dva, tři. Jedna chybí, červená. Mami, ty. Já už to neudělám. Teď jsi celá červená. Už je to dobrý. Ale ty ostatní zmrzlinky už mi nechej. Ano, ano, slibuju. Jedna, dva. Zelená chybí. Kde by je mohla být, co se ta maminka? Mami! Už zase seš celá zelená. Ale ty ostatní už mi ale nechej. Už tady je jenom jedna. Ta maminka. Mami, už zase. Teď jsi celá modrá. Ale teď už to bylo opravdu naposledy.